Inženýr Jan Škopík je spolumajitelem a jednatelem společnosti Aroya. Dobrý den. Dobrý den. Společnost Aroya, to znamená také několik velmi významných projektů. Jakých? Mezi ty hlavní projekty patří stavba jednobučelových strojů, speciálních montážních linek pro hlavně automobilový průmysl. Druhý projekt je zpracování měkkých materiálů, plošných měkkých materiálů a neposlední řadě kompletace strojních součástí a sestav. To, co ovšem prezentujeme tady na For Industry 2014, je projekt 3D Factories, který se zabývá stavbou a konstrukcí 3D tiskáren, a to v poměrně velkém a širokém sortimentu výroby. V rámci tohoto projektu nabízíme nejenom vlastní 3D tiskárny, ale i materiál, který využíváme k tisku a různé příslušenství. Jestliže budeme diskutovat, nebo jestliže můžu představit jednotlivé produkty, které mimochodem v tomto okamžiku distribuujeme i přes známé společnosti, jako je společnost Alza, Datart, CZC, jsou zastřešovány všechny naším partnerem AT Computers, tak bych vzpomenul, jako první z produktů je 3D tuška 3D Simo, která je ryze českým produktem. Je to výrobek, který je určen jak pro leváky, pro praváky a je skutečně určen pro kreativní lidi, kteří jsou schopni si vytvořit v rámci svých omezených prostor skutečně 3D objekty, jenž potom reprezentují je samé. Takže to vlastně pomůže třeba ve škole nejen ve výtvarné výchově, ale ve výuce geometrie třeba. Jako cílový zákazník jsou skutečně už domácí uživatelé, ale domníváme se, že je to perfektní nástroj pro podporu kreativních činností právě ve školách, na středních průmyslovkách, které jsou zaměřeny více směrem na průmyslový design, případně na kreativní činnost jednotlivých oborů. Tento výrobek se také přihlásili do soutěže Grand Prix. Pojďme k těm 3D tiskárnám. Mezi nejzajímavější modely, které v tomto okamžiku uvádíme na trh, a jak jsem říkal, přes společnosti AT Computers, na Alzu, na Datart, na spoustu dalších, tak je model 3D tiskárny Visions 3D Printer. Je to výrobek, který je kompaktní, je zcela krytovaný, bez jakéhokoliv možnosti vstupu studentů, žáků a tak dále do tiskového prostoru. V okamžiku, kdy by náhodou došlo k otevření, dojde k zablokování. Je to model, který má tiskový prostor 150 mm x 150 x 150 a tím se řadí do menších sektorů nebo do menších tiskáren. A ty další? Zde představujeme na For Industry 2014 modely, které už v tomto okamžiku standardně prodáváme, máme je standardně ve výrobě. Jedná se o model tiskárny Easy a o model tiskárny Profimaker. Easy Maker má tiskový prostor 200 mm na 200 mm na 230 mm a tiskárna Profi je velikost tiskového prostoru 360 na 260 na 190 mm. I tady aspirujete o cenu Grand Prix? No, samozřejmě. Snažíme se, abychom dostali určitým způsobem ocenění za tvůrčí činnost našich konstruktérů, designérů a programátorů s tiskárnou Visions 3D Printer. A jako druhý produkt, který distribuujeme a který je jedním z našich nosných produktů právě pro segment domácích uživatelů, je právě 3D Pero 3D Simo. Pane inženýre, o 3D tiskárny je v poslední době asi veliký zájem, že? 3D tiskárny je fenomén, který v tomto okamžiku zaměstnává velké množství lidí a dá se očekávat, že růst spotřeby jak materiálu, tak spotřeby vlastních tiskáren minimálně v dalších obdobích bude mít dvojciferný nárůst. Co se týká vlastních našich distribučních kanálů, tak máme v tomto okamžiku už 23 zastoupení v nejrůznějších státech světa od Kanady po Austrálii a samozřejmě, že se snažíme být velmi efektní v Evropě. Náš cíl je do 3 let být evropskou jedničkou, co se týká výroby 3D tiskáren. Tak to je skvělé, tak přejeme, ať se daří. A ještě mi řekněte, kde získáme bližší informace, na jakých stránkách internetových?
Co se týká společnosti Aroya, tak na www.aroya.cz. Projekt 3D Factories je www.3d.3dfactories.com, případně samozřejmě na telefonních číslech 511 114 600 anebo na e-mailu info@aroya.cz. Já vám děkuji za rozhovor, ať se daří. Děkuji mockrát. Tak to byla česká výroba, která je světovým fenoménem.